jak jsme se sem dostali. Co je to? Doufám, že tam bude něco dobrého. Ty jo, to je bomba. Lehni si, teď vybouchne. Asi není funkční, něco je špatně. A rozumím, to je sladká bomba. Wow, je tak dobrá. Opravdu výbušná chuť. Mazec. Nemůžu se zastavit. Chci víc a víc. Taky bych to chtěla zkusit. Ne, je to všechno jenom moje. Ty jo, jak se to všechno tak rychle snědla? Zbývá poslední část. Tohle je poprvé cením stopky. Až jsou velmi chutné. Všem to doporučuji zkusit. Počkej, co je to za zvuk? Slyšíš? Jde to odtud. Co je tam? To je pravá bomba. Jo, ta nejopravdovější. A pomoc! Co se to děje? Ty jo, koukej. Ahoj, slyšela jsem, že to někdo žádá pomoc. Nebojte se, já zachráním. Má speciální pásku. Tak, nyní jste v bezpečí. A co je tohle? Jsem zvědavá, jak brzy vybouchne. Nemám páru, ale musíme si pospíšit. Ví někdo, jak se ty tlačítka používají? Oj, vypadá to, že jsem všechno spackala. Moje práce se skončila. Ahoj. Páni, tak vysoko. Mary, co máme dělat s tou bombou? Uklidni se, mám plán. Tohle je to pravé. Mary, to nepomůže. Okay. A tohle? Jistě, že ne. Tobě se nezaděčíš. A co tohle? Ne, dej to rychle pryč. S tebou je teda nuda. O, našla jsem. Tohle by se rozhodně mohlo hodit. Dej se ti přefiknout ten drát. To je skvělý nápad. Páni, tady je těch drátů tolik. A jaký z nich to má být? Myslím, že modrý. Mary, prosím, uhodni to. Hotovo. Co, jsme spaseni? Ach ne, ten čas běžel ještě rychleji. Ne. Tyjo, jsem celá v čokoládě. Skvělý. Jo, já taky. A kdo z nás sní více čokolády? Já vyhraju. Jednu, ještě jednu. Nenechám tě vyhrát. Tohle bylo prostě cool. No, otevíráme. O, já jsem tak šťastná. To je nový iPhone. Páně, já ho mám taky. Tohle je ten nejlepší dárek. Máme dva stejné iPhony nebo co? Nevím. Já to zkontroluju. Tyjo, tak hezky zapadá do ruky. A je v něm tolik aplikací. Akorát, proč nefungují? Tak tady něco nehraje. O, on je čokoládový. Takový jsem ještě neskoušela. Báječný. Wow, to znamená, že když ty máš čokoládový, tak já mám opravdový. Super, je čas na selfie. Ano, skvělý nápad. Úsměv. Vypál, ničíš mi fotku. Tak je to mnohem lepší. No jen počkej, moje pomsta bude sladká. Jsem tak roztomilá. A pomoc! Ach ne, můj iPhone. To si zasloužíš. To ty jsi mě vylekala. Jej, kde je můj čokoládový iPhone? Je na těsním všechno v pohodě. Ach ne, můj nový telefon. Za co? Už nebudu moc dělat krásná selfie. O, mám nápad. Mary, co chceš? Pojď, vyměníme si telefony. Super, tak jo. Dej mi svůj a ty si vezmi můj. Chelsea, co s ním je? Je rozbitý, ty jsi mě podvedla. Co, ona ještě jí můj čokoládový iPhone? Tak vrať ho, na tomhle jsme se nedomluvili. No, už zbývá jen malý kousek. Wow, čokoládová nabíječka. Pochybuju, že pomůže, ale můžu jí ochutnat. Ty jo, já ten iPhone můžu jíst do nekonečna. Páni, ta Mary má štěstí. Těž je záviď. Báječné. Možná jsi taky opravím iPhone? Stojí to za zkoušku. Tak, bereme. A pomoc, zachraňte mě. To byl špatný nápad. Ty máš teda účes. Jsem první. Wow, moje oblíbené kindervejce. A ještě jich tolik. Skvěle, mám taky. Celkem 6. Co, ty taky? Kdo má čokoládové a kdo pravé? Hurá, mám štěstí, mám opravdové.
Musím je rychle všechny rozbalit. Nemůžu se dočkat, až je vyzkouším. Mléčná čokoláda, miluji. Tyjo, ještě jsou v nich M&M's. Tak to chutná dvakrát lahodněji. Tyjo, já chci taky. No jasně, když já mám svá Kinder. Jak sladce voní. Fuj, mám skutečné vejce. To je nechutné. A máš to? To není fér. Doufám, že další vajíčko už nebude takové. Bojím se to vyzkoušet. Ach ne, tady je taky žloutek. Nesnáším ho. Fuj, vypadá to hrozně. Tohle je nejhorší kolo. A mně se líbí. Vždyť Kinder Surprise je ta nejlepší mňamka na světě. Výborná čokoláda, ještě i s hračkou. Wow, čokoládová vejce, zbožňuji je. Tyjo, já chci taky sníst alespoň jedno opravdové Kinder. Chelsea, jde mi prosím ochutnat. Ne, jak bych mohla někomu dát Kinder Surprise? Jen můj. Chelsea, ty jsi tak hladová. Co dělat? A mám to, udělám si z ní srandu. Možná pak pochopí, že se musí dělat se svými kámoškami. No počkej, Chelsea. Jaký snístečka? Tenhle, to je ono. Stop, co je to za hnusnou chuť? Ale co pak, tobě se to snad nelíbí? Ach, to jsi udělala ty. No jen počkej, já ti ukážu. A, ach ne, můj obličej. Je špinavé. Tvůj žert nevyšel. Fuj, no hnus. Musíš sníst všechna svá vajíčka. Ne, jen to ne. I když musím, tak musím. Ale mám lepší nápad. Pojďme si dát chvilku vaření. Co jsi zase vymyslela? Vezmeme jedno vejce. Ups. Vezmeme vejce a dáme ho na pánev. A tak to uděláme se všemi. No a budou z toho voněvá míchaná vajíčka. Páně, to vypadá chutně. Mary, můžu to zkusit? Ne, jsou jen pro mě. O, no dobrá. Nebezpečný trik. Páni, tak vysoko. Mám nápad. Na, tu máš. Ne. Je, ale moc ti to sluší. No a je po nich. Už nebudu nic dělat. Začínám. Wow, mekáč, super. Teď já. Páni, mám ho taky. Zkusím to jako první. Coca-Cola skvěle uhašuje žízeň. Co? Jak se to stalo? A chápu, mám čokoládovou kolu. Jo, miluji čokoládu. Tyjo, paráda. Wow, to jsem bombony M&M's. Čokoládová kola s M&M's, to je perfektní kombinace. Já chci taky. Tak, zkusíme to. Au. Pomoc, celá jsem promokla. Co pak, sprška z kola se ti nelíbí? To není vtipný. Jejda, jaká škoda, že jsi zůstala bez Coca-Coly. Zajímalo by mě, jestli jsou ty hranolky taky čokoládové. Ano, to je sen. Čokoládové hranolky. Tohle ještě nikdy nikdo neochutnal. Chci sníst všechny najednou. Úžasné. Mohla bych jíst navždy. Páni, i ta krabička se dá jíst. To si děláš srandu? Zkusím to. Fuh, ty jsi mě oklamala. Není k jídlu. Tyjo, zůstala jsem bez hranolek i bez koly. Nebuď smutná, ná, tady máš. Páni, děkuji moc. Jsi opravdová kamarádka. A takový hlad a dostala jsem jenom jeden kousek pizzy. To je škoda. Taky mi tě moc líto. Ale je tak skvělé, že mám tý pizzy mnohem víc. Ty? Tak to jsi ještě neviděla moji věž z pizzy. Podívej, tu tolik zasáhá až do nebe. Ale první ta, která má nejméně štěstí. To je Diana. No to by stačilo. To vůbec není vtipné.
To vím i bez vás, že budu jíst jako první. A mám z toho velkou radost. I když máme jednu pizzu, je za ně výborná a teplá. Podívejte se, jak se ten sýr táhne. To je krása. Je moc dobrá. Hej, opatrně. Sleduj, kam vyhazuješ ty hlosky. Jaký je v tom rozdíl? Hlavně je, že mi chutná. Dost, přestaň to dělat. Dobrá, už jim to nebaví. Budeš se na mě házet dál? Tady máš na oplátku. Jste tak legrační. A jenom mě se nikdo nedotýká. Mimochodem je čas, abych jedla pizzu. Ach ano, Diana, měla si pravdu, ta pizza je úžasná. A mám nápad. Vím, jak to jíst co nejpohodlněji, abych si neušpinila ruce. Můžu ji takhle hezky srolovat a udělat z ní rovádu. To je výborné a pohodlné. Jak chutně jíš. Podívejte, teď vám ukážu, jak jíst pizzu velmi rychle. No jak? To je hodně dobrý, co? Páni, nevěděla jsem, že tolik pizza jde do úst jednoho člověka. Jasně, že vejde. A co víc, můžete jíst několik pizz za sebou. Ojoj. Zdá se, že věci nešly podle plánu. Co teď? Prosím tě, čeho se bojíš? Co to teď je všechna tvoje pizza naše? A můžeme si to užít. A kde jsou moje pizzy? Nestydíte se? Pěkně drze jste mi je ukradli, zlodějky. Neječ na nás, my máme prostě velký hlad. Konečně, můžu začít se svojí pizzou. Čekala jsem na to tak dlouho. Páni, skutečný pád věže. To jo, ale nenormální věže, ale velmi, velmi dobré. Ach, trochu salámu to zbylo. Jen jeden tik-tak. Nemůžete se najíst jedním bonbónem. A já mám celou krabičku. Tak koukej, co má Diana. Ano, podívejte se všichni, co mám. Není to jen krabička, je to celé megabalení tik-tak. To je tak skvělé. Ale Lily je první. Já vím. O, můj tik-tak je z příchutí Coca-Coly. Miluji Coca-Colu. Lahodné, ale bylo toho tak málo. Mary, teď ty. Okay. Hurá, vždy jsem ready snít něco dobrého. Co je to? Proč ty bonbony nepadají? A rychle do mý pusy. Mary postrácela všechny své tiktaky. Oh, no. Nic takového. I když jsou rozvaleny na stole, stejně se dají jíst. Vysavuje brčkem. Potěšena. Diana, jediná, kdo zbyl. Hurá, konečně můžu sníst svůj tik-tak. Wow. Koukněte, kolik jich je. No. Jsou tak vynikající. Ano, je to vynikající. Možná, že se sami podělíš? Wow. Tolik těch balení máš. Podělím? To určitě. Je to tak výborné, že to všechno sním s chutí sama. Sakra, jasně, mám nápad, jak jí potichu ukrást alespoň jednu krabičku. Jestli natáhnu ruku z téhle strany, tak se toho rozhodně nevšimne. Mary, nastav ruku, teď budeš jíst tik-tak. Hele, kde se to vzali? To už jsou moje bonbony. Dobrá, vám bude konec. Připravte se na útok bonbonové zbraně. Tu máte. Dost, stop, prosím, nech toho. Aspoň budete vědět, jak krásný bonbony. Je to tak, bombarduje nás bonbonami. A to jsou vynikající kulky. Můžeme chytat do pusy a jíst. To je prostě geniální nápad. Tu máte. Jej, asi mi došla munice. A nemám nic jiného k jídlu. Za to my jsme se najedli. Děkuju, Diana. Oh, no. Páni, na co tolik česneku? Souhlas. Taky jsem uražená.
smůla, holky. Já mám jenom jeden kousek česneku. Ale ty ho jíš první. No a co? Myslím, že to zvládnu rychle. Teď jen olupu tu šlupku, s ní se to nedá jíst vůbec. Páni, skvělý způsob čistky. A co jste si mysleli? Teď už ho stačí hezky zblajznout. Ach ne, nechci ho jíst. Měla se vidět svůj zkroucený obličej. Víš, co ti pomůže? Lis na česnek. S jeho pomocí to pojídání česneku nebudeš tak hrozný. No tak, Lily, otevři si pusu. Pomůžu ti a mečkám česnek přímo tam. Ne, díky, zvládnu to. Ano, rychle otevři si pusu. Jestli to neuděláš, pomůžu ti sama. Tak co, líbí se ti to? Chutná ti česneček? Ne, to je hrůza. Nic horšího jsem v životě neskoušela. O, omlouvám se. No to je smrad. Teď my musíme čuchat ten hnus. Lily, vem si žvíkačku. Zkusit ti smrdí jako z kanalizace. O, díky. Žvíku bych se pro neodmítla. Pomohlo. Teď to je, jako kdybych ten česnek vůbec nejedla. Máš štěstí, že už se ho snědla. A já se k tomu právě chystám. Ale proč to jíst? Je tak hezký. Bude mnohem lepší, když se dám na krk a budu nosit jako ozdobu. Ne. Podle pravidel to musíš sníst. Tak dobrou chuť. Doufala jsem, že ten nápad z korálky zafunguje. Jseš tak zlá, Diano. Ale stejně ten česnek nebudu tak jíst. Mám lepší nápad. Chcete-li česnek rychle a důkladně loupat, musíte ho do sklenice a správně s ním zahrkat. Pak tam zůstanou všechny šlupky a samotné hlavy česneku lze normálně jíst. No, koukejte. Teď je můžu jíst. Come on! Jo, Lily, souhlasím s tebou, ten česnek je hrozný. Je tak, kdybych sedl odpadkový koš. Jo, a smrdí to taky tak. Ale to je v pohodě. Vím, jak se rychle poradit s tak tvrdým zápachem. Osvěžovat vzduchu pomůže. Vám něco pomůže, dokud nezmizí zápach z mých úst. Sakra, co teďka budeme dělat? Jasně, když ujdech tak zapáchá, nastříkám ti osvěžovat přímo do pusy. A tu máš. Jej, vypadá to, že došel. A smrdí taky pryč. Jo, vůbec už to nesmrdí. I když to chutná taky strašně. Diano, teď je řada na tebe, aby si dala svojí porci česnečku. Holky, prosím vás, jak můžu sníst celou tuhle hromadu? Je prostě obrovská. Budeš muset jíst? Doufám, že se nepozvracím. Tak, zatím to docela jde. Vždyť jsem silná holka, pár strošků česneku vydržím. Fuj, to je tak hnusný, nemůžu to jíst. Páni, jíte je se šlupkama. Wow. Tak, zbývá toho málo. Musím se s tím hnusem poprat. Hele, opatrně, naházejte na všechny strany. Lítá to i na Mary, i na mě. To je mi jedno, teď mě zajímá jen to, že mi zkusí zavání jako z popelnice. Jo, ten smrad je hrozný. Ale vím, co nám může pomoci. Jestli nějak ucpeme zdroj toho smradu, tak se ho zbavíme. A nemůžu dýchat, pomoc, pomozte mi. Doufám, že je naživu. Jasně, že je, protože z toho smradu omdlela. Jsem v pohodě, jsem naživu, vše je OK. Promiň, Diano, aspoň to už nesmrdí. Tak, teďka přijde ta zabavná část. Ty koblíšky, udělejte mi koblíšky. Snadno. Ano, ano, hned to bude hotové. To je dobrá volba. Co, oni už začali? Těsto je hotové a teď vykrájím kobly pomocí speciální formičky. Tři budou tak akorát. Je čas rozpálit olej. Stačí nastavit správnou teplotu. Nalejme více oleje. To vypadá jednoduše. Hop! Tu má babička se bude mít infarkt. Klídek, všechno mám pod kontrolou. Co teď? A jasně, olej.
Tak, myslím, že to bude stačit. A teď počkám, až se rozpálí. Cože, vy už smažíte? Dobrá, tak já to tam dám taky. Raz, dva, tři. To je hrozný. Tenhle je cáka na ženy strany. Tohle, proč se tam dal tolik? Jo, a je. Musím zachránit mé koblihy. To je hrůza. Asi se něco pokazilo. Moje koblihy jsou zničené. To je konec. Ach jo. Neboj smutný, drahoušku. Ale no tak. No a moje koblihy už jsou skoro hotové. Teď je hezky ozdobím. Tady to vyříznu. Tak. Člověk je očima. Proto je za ty důležitější. To je nádhera. Bellissimo. Jo, to je docela dobré. Ale moje koblihy se budou lepší i bez dobení. Awesome. Tak. Vy jste tak dobré. A já mám nápad. Trocha síru. Skvělý. A nalij ho do forem na koblihy. A na ozdobení si vezmu své oblíbené Cheetos. Trochu je rozmátím. Ví vůbec, co je to kobliha? Mám to. Použiju jako posyp. Tak. Jo, to bude paráda. To vypadá nádherně. Ale nic tomu chybí. O, babi, můžu si to půjčit? Dobrá, věřme si to. Díky, pánev může vyhodit, ale potínka se bude hodit. Teď se vezmu alobál. Tak, zabalím do něj si dvě koblihy a pošle Runa na potínku. Zbývá jen chvíli počkat. Vypadá to, že je hotové. Můžeme ochutnávat. Nádhera. Co vy to tam máte? Páni, ty jsou parádně, to jak se liší. Začnu ti mahle. Vypadají výborně. Ty jo, až je taky náplň. Jsou skvělý. A co pak to máme tady? Pěkný. Ochutnám. To je prostě jen kobliha. Nic moc. A co je tohle? Páni, to je syrová kobliha. To je úžasný. Ale jste jí vám radši sladkosti. Šéfe, vyhrála jste. Jo, viděla jsem to. Takže další je sendvič. Žádný problém. No to ne, nemůžete mi porazit. A to vím, jak se dělá. A já udělám sladký sendvič. Vezmu si trochu nutely. Tak. Namažeme jí. Hotovo. A ještě nějaké marshmallows. Come on! Jo, to je perfektní. A jistě, že? Čokoláda. Oh, really? A ještě přidám nějaké barevné hady. Nezapomeňme na syrup. A ještě nějaké sladkosti. Bude to sladké a moc dobré. A je to. Tak, ještě to posypu popcandy. Hotovo. To je noční můra. Tolik cukru. Já udělám obyčejný sandwich. Trochu šunky, síru. A stačí to všechno jen trochu osmažit. Awesome. Nádhera. Okay. Teď to otočím. A bude to skoro hotové. Bože, vůbec nejste originální. Tak, ten chleba hezky opečeme. Perfektní. Listový salát. Rajčátka. A teď? Sandvič bez šunky? Co to je? Mojí tedy ingrediencí jsou francouzští šneci. Tak, to je strašné. Musíme dostat si ulit.
Já se požračím. Fuj. Nikdy nepochopím, jak tohle může někdo jíst. To je hrůza. A ještě nějaké mušle. Ty muže se pro musím být ideální. To je nechutné. Fuj, hnus. Tomu se říká vysoká kuchyně. Něco tomu chybí. Jasně. Sýr derblu. Skoro se bude k těm šikám hodit. Tak a dost. To je poslední kapka. Babičko, v klidu. No a je to. Fuj. Tak co máte to hotové? Wow, pěkné sendviče. Začnu s tímhle. Fuj. Fuj, co to je? Fuj, fuj, fuj. To je hnus. Oh no. Tenhle je lákavý. Ochutnám. Miluju sladkosti. Je vynikající. Tak a teď poslední. Mňam. To je tak dobrý, babi. Awesome. Vyhrála jsi. Hurá, hurá. Co to bude dál? Teď chci Caesar salát. Super. Konečně. A co je to? Tak a jdeme na to. Krajní radši to těžší, než jsem si myslel. No tak, dělej. No počkejte, rajčata. Já vám teď ukážu. Hej, co to děláš? Opatrně, mladý muži. Vždyť je to tak snadné. Koukej. Jedna a dvě. A je to. Dáme k salátku. No a ještě, že bychom se neobešli, zkusete. Trochu víc. Nádhera. To bude výborný salát. Ach, to jsou amatéři. Mám nápad. Trochu čerstvé rukoly. A tajná ingredience. Všechno dáme do mixéru. A zapneme to na plný pecky. Nádhera. A je to. Nevychluboj se. Teď vezmu malý hrnec. Všechnu kaši do ní naliju. Co to vůbec dělá? Nemám ponětí. Divný. No to je jedno. Velká injekce trubička. To je magie. Klobáska s pomocí molekulární kuchyně. Přidáme listy salátu. Rajčata. A jistě, že kuřecí maso. Takové kousky budou perfektní. Taky tam dáme trochu krutonů. Dodávají tomu báječnou chuť. A jistě, že sýr. Hotovo. Bingo. Jasně, mala bych zapomněla nasrhat sýr. Tak, tak. Hej, co se to děje? Krajní zeleniny tak zábavné? No a je to tu zase. Nejde mi to. Mám to. Mám tuhle skvělou žvíkačku. Použiju ji jako listy salátu. OK. Vypadá to docela sympaticky. Ozdobím to gumovým okem. Awesome. Několika marshmallows. A gumovými červy. To je salát, co? Hotovo. Naprostý humus. Okej, jsme připraveni. Tak se na to podíváme. Začnu s tímhle. Co to je? Fuj, fuj, to je hnus. To rozhodně ne. A co pak máme tady? No jo, salát, nic zvláštního. A tady je něco zajímavého. O, tenhle je vynikající. Rozhodně vítězí brácha.
Hurá, ano, jsem vítěz! Juchu! Yes! Pání Bar má štěstí, má celou misku popcornu. Nek má něco menší, ale moc se nezlobí. Jučela štěstí neměla, má jen jedno zrníčko. Julie, začni. Mám nápad. Kde mám žehličku na vlasy? Come on! To se hodí. Povedlo se to velmi rychle a chutně. Super, jsem další. Teď ten popcorn rychle udělám. Páni, my jsme nevěděli, že jsi kuchař. Zapište si recept. Vezmeme pánev a nesmíme do ní zrna popcornu. Počkáme pár minut a užíváme si to. Páni, to byl výbuch. Pozor, holky. Oh, Niku, to byl teda opravdu výbušný recept. Já mám svůj vlastní způsob, jak udělat popcorn. Smícháme kůl s omáčkou tabasco a necháme to vypít na lepším kamarádovi. Co? Proč se to tak peče? Tak vidíte, a je to. Díky, Niku. Pálí, pálí. Je to tak výborný. Páni, kolik gumových očí má Bára a Nik. A Julie má zase jenom jedno. Tak málo. Haha, stroskotanče. Niku, jestli jsi nevšiml, tak Julie nemám moc náladu na ty tvoje vtípky. Takže na, tu máš. Proč se hned prát? Já se ti pomstím. Niku, co jsi zase vymyslel? Vymáčknout si kečup na oko? Fu, to je hrůza. Julie, jestli chceš, můžeš si dát moje oko. Co, to je opravdu tvoje oko? Ano, vezmi si ho. A dosaď ho ode mě pryč. Báro, bacha, snědla si někoho oko. Zachráním tě. Opatrně. Šálek a vyporáno je to nejlepší. Co? Co to je? Oko? Kamarádi, no vy jste teda vtipálci. Teď já. Jsou tak dobré, mohla bych jíst celou věčnost. Páni, to je apetit. Tak teď já. Zapínám turborežim. Báječný. Páni, nekutuj se všechno sjedl na jeden zátah. Možná se podělíš s holkami? Mají takový hlad. Jen jedno, prosím, prosím. Nejsou moje. Niku, nemůžeš jíst tolik očí najednou. Pozdě, teď můžeš vidět všechny žertíky, holek. Fuj, já toho tolik nesním. Dejte to ode mě pryč. Jen jedna, ta zvládnu. A co je tohle? Klídek, to zvládnete. Začnu první. Báro, to je semínko, nemusíš ho jíst, musíš ho zasadit. Pozor. Báro, sleduj, kam to házíš. Teď tě zasadím. Tak, a teď můžeš růst. Proč neroste? Báro, musíš chvíli počkat, dej mu čas. Já začnu první. Hlavně jíst rychle, abych necítil tu chuť. Fu, to je humus. Nutně to musím zapít. To je ono. Učím se to. Musím nutně zajít si semínko. No. Zemětřesení, skryjte se. Nebojte se, ten vyklíčil jí semínko. Nyní má Bára vlastní brokolici. To je nechutné. Nesnáším brokolici. Hrůza. Bára, měla by se sumít. A ty bys měla sníst svoji brokolici. Ne, jen brokolici ne. I když mám nápad, jak se jí zbavit. Podívejte, tam je chobotnice. Juli, jestli budeš podvádět, tak si ti to stejně vrátí. Navíc, Nik se pro tebe už něco vymyslel. To bylo vynikající. No tak na, tady máš ještě. No, to je hnus. Příště aspoň nebudeš podvádět. Páni hranolky. Všichni jsou tak nadšení. Vždyť je to tak dobré. No, akorát Julie má trochu smůlu. Má jen jednu maličkou hranolku. Jak výborné. Ale je toho tak málo. Chci ještě. Teď já. Báro, dej mi pár hranolek, prosím. Co? Aspoň jednu. No jasně, vem si. Nedám.
No počkejte, já vám ještě ukážu. Julie, to nebude moc hezké, jestli jí tam dáš to chili. A do mě za co? To ti patří. Báro, musí se na lehve schladit. Ale ne kečupem. Cítím se už lépe. Okay. Tolik kečupu mi bude stačit. Nekouhlí, dej se hranolky, nebo ti žádné nezbudou. Co? Velmi chutné. Díky, Niku. Snědla jsi mi všechny hranolky, to ti neodpustím. Na, tady máš. Neku, neboj, příště si dáš větší pozor. Páni, velké balení Pringles. To je štěstí, Neku. A Bára má celou pyramidu. Prostě super. A Julie má jen jeden. On je tak maličký. Teď to napravíme. Je lepší. Jak chutné. Neku, tvůj tak. Co? Neotevírá se to. Opatrně, nevelamej si zuby. Pro tyhle případy sebou nosím pilu. Opatrně, aby se neublížil. Tak a je to. Koukejte se. Neku, o toho si pusu víc, čipsy už letí k tobě. Konečně. Mňam. Opatrně, Neku, spadne ti to na hlavu. Au. Neku, jsi v pohodě? Asi ne. No nic, začnu zatím jíst své lahodné čipsy. Ty jo, Báro, ty máš teda chuť k jídlu. Hej, dávej pozor, kam to házíš. To je tak dobré. O co jsem přišel? Neku, radši zůstaň pod stolem. Bára nás tady bombarduje. Julie, dolů. Po druhé už se nedám. Páni, ty jsi se ochránila, ale Nik ne. Pozor, probíhá tu stavba. Báro, bacha na tvoji věž. Aha. Funguje to. Co se stalo? Julie, máš zase smůlu. Jen jedno Skittles. Na rozdíl od Nika. On jich má celý talíř. Páni, a Bára má na oči všech barev. Jen jeden, tak maličký. Klid, mám nápad. Jule, nejsem si jistý, jestli to bude fungovat, ale můžeš to zkusit. Come on! Ty jo, to je třída. To je lepší. Awesome. Páni. Jak chutné. Klidně budu jíst si Skittles navždy. Páni. Neku, tvůj tak. Podívejte se, co dokážu. Páni, ty jsi plný překvapení. Musíš ale ještě trochu trénovat. Ach ne, moje Skittles. I když já vím, kdo jich má mnohem víc. Neku, nemyslím si, že se jí to bude líbit. Hlavně, jsi toho nevšimla. Ruce pryč. Au. Tohle všechno je moje. Kterou barvu bych měla začít? Z téhle nebo téhle? Ne, chci tuhle. Nemůžu se rozhodnout, je to tak těžké. Mám to. Co to je? Loterie, která mi pomůže vybrat barvu. Tak, jaká tam bude? Pojď sem. Ano, to je to pravé. Zelená, začnu s ní. OK. Jak chutné. Miluju Skittles. Chci vyzkoušet všechny. Jak chutné. Zajímavé, co je tady? Co je to? Wow. Tyjo. To je gigantská Skittleska. Je tak obrovská, asi moc dobrá. To je pravda. Moc dobrá. Páni, to je s překvapkem. Holky, dejte mi ruce, je toho dost pro všechny. Páni Twix, to je mňamka. What? OK.
Kamarádi se nemůžu dočkat, až začnou výzvu. Jsem první. Můžeš být opatrnější. Mám nápad. A měj slitování. Julie, buď opatrná. Ty tady všechno rozfikáš. Hotovo. Jejda. Jak chutné. Může jíst navždy. Julie, ty jsi tak ušmudlaná. Je čas, aby se sumila. Jdu na to. Páni, tak rychle se sundala ty obaly. Super. To je výborné. Jenom něco tomu chybí. A teplé mléko bude to pravé. Au. Páni, to je opravdu čokoládové smoothie. Dokonalá kombinace. Teď já. Páni, máš si v Twixek úplnou zeď? A teď ji trochu poopravím. Kde jsou moje stavební materiály? Nutella, to je ono. Postavím teďka doopravdický mrakodrap. Niku, neměl si nechat holky samotné se svými Twix. A co se děje? Ne! Niku, nejsi zraněný? Vždyť mám helmu. Proč mají všichni tolik dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix? Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat do několik výborných část. Pomůže mi s tím Pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu Pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to na mě. Ale nejprve se musím zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Twix tak dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí? Ani se nemím představit, jak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky. Tolik čokolády. Hej, vy na co si víte? Čo ne, mohl bys taky začít. Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale poslední obrovskou věž, to už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč si to vyžhýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající.
To je v pohodě, zachránila mě helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní sudek vypadá velmi lákavě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky je velmi, velmi malý. Johnny, jsi na řadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá chipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně z bramburky. Ale hop. To je dobrý. Ale... Jo. Teď chipsy ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky. Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeškodit tenhle bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, jak to je lahodné. A tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky tedy, Blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To si píš, že je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johnny, teďka ty. Já s ním ty skytost všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbónů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbóny. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budu muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které budu jako první? Juchu, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo se i pro mě? O, oh, wow. Mega skytlska. A ještě jsou v ní taky bonbonky. Kouzelná loterie. Taky něco chci. Johnny, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí, kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johnny, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žertík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. A, Emo, podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A, jaká hrůza, dej to do mě pryč. Hoj. A, pomoc. Vidíš, Emo, lidi kolem tebe trpí. To je tak zajímavý film.
a vynikající Nesquik. A odpust to vzalo to oko. Thank you. Come on. Cool. Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Okay. Taky bych se do takový dala. Johne, na co čekáš? Nope. Na nic. Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu. Ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Stejně vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Aha. Koukni na něho. Bystrozraký John. Chci donaty s palivou. Žádný problém. Babička tě hned udělá drahoušku? Jo, to není těžké. Bohání babi, to už jsi začala. To jsou leta tréninku, divenko. Nenže já jsem vyvolala těsto, ale taky jsem připravena usmažit pěkně supové koblížky. Mám speciální formu na vykrajování těsta a na smažení použiji více oleje. Kobliha tak bude štěvnatá a zvenku křupavá. Zajímalo by mě, jestli to zvládnu taky udělat. Vezmu formu a vykrojím si z koblihy. Nic těžkého. Tak a tady. Jane, co to? Buď opatrná. Babičku, děsíš? Omlouvám se, babi. Dál musím vzít olej. Vím, že dopadem musím dát víc. A oheň taky musím zvýšit. Udělám skvělé koblížky. Začínáme. Oj, co se to děje? Pomoc, pomoc! Oni se jako spálí. Kuchyň není místo pro děti. Je mi skoro 12 a tohle zvládnu. No, tu máš, tu máš, tu máš. A musím pnout sporák. Už to je asi dobrý. O, jak teďka vypadají moje koblihy. To je hrůza. Ty se budou muset vyhodit. Jane, babičku si teda pořádně vytěsila. Co je na tom tak těžkého, nechápu to. Já už jsem všechno hotové. Koblihy jsou pěkně křupavé. Jako náplň použiju hrubou máčku. A teď musíme koblížky namočit do polevy. Zbývá je ozbyt posypkou a voilà, může se servírovat. To není špatné. Babička neumí udělat tak hezký koblihy, ale to neznamená, že je neumí udělat dobrý. Znám tajemství dobrých koblih. Je to moučkový cukr. Jednoduché a chutné. Awesome. A co mám dělat já? Už to nezbylo ani žádné potraviny, kromě toho sýra. Myslím, že jsem přišla na geniální nápad. Sýr se táhne stejně jako těsto. Takže z něj udělám sýrovou koblihu. A obalím je v bramburkách. Tu máte čipsy. Co se to děje? Zemětřesení? Ne, to vaše vnučka vyvádí. Uklidněte se. A nevyvádím. Jen dělám koblihu pro malou ségru. No, tak tady je můj posyp. Tu koblihu v něm oválím. To je skvělé. Něco tomu prostě chybí. Já vím. Aby ta kobliha chutnala ještě líp, musím jí opéct. A je to lepší jen tak neplotně, bez pánve. Protože tak je to větší sranda. Ach, Jane, kdy už to konečně necháš? Který pokrm zvítězí v prvním kole? Třeba bobičiny domácí koblihy? Nebo donaty s polevou u kuchařky? Nebo možná sírová mňamka od sestry Jane? Wow, oči se mi z toho rozbíhají. Páni, to jsou krásné ruše koblihy. A tak lahodné. Miluji jahodovou náplň. Tyhle vypadají tak obyčejně. A taky chutnají obyčejně. Nic moc. Páni, to je zajímavá kobliha. Budu to muset ochutnat. To je sýr. Táhne se a úplně se rozplývá v puse. Je vynikající. Které z nich se mám vybrat? No, je rozhodnuto. Jahodové koblihy vítězí. Jo, hurá, já to věděla. Teď mám chuť na Cezar salát. Jaký salát? Cezar. Je to ten nejslavnější salát. Krájet umím. Všechnu zeleninu nakrájím na malé kousky. Ach bože, mohla bys toho nechat, mladá dámo? V kuchyni musíš být velmi opatrná. Zvlášť s nožem v ruce.
Zelenina musí být uhodně nakrájená a pěkně aranžovaná na talíři. A kusek křehké šťavnaté vynikající. Budu mít ten nejhezčí salát. To bych neřekla. Já teďka ukážu, co je to krásná proce salátu. Na to teďka pošlu do mixéru celou hromadu zeleně. A přidám tam trochu vody. Fuj, to je nějaká zelená kaše. Není to kaše, Jane. Je to vysoká kuchyně. Vzniklá směs se musí rychle schladit, aby vzniklo želé. A dáme to na talíř. Pani, wow! Dovolíte? Teď k tomu dám zeleninu a kusy nakrájím na kousky. Ale to není všechno. Malá lahvička oleje, protože v detailech je krása. Oj, kdo mi kazí jídlo? Sýrem jídlo neskazíš. Není to tak, Jane? Ano, babičko, a co já? Nesměl jsem krát zeleninu. Jane, už zase ty tvoje blbosti s jídlem? To je hrozný. Vypadá to jako nějaká kupa zbytku. Takový jídlo určitě nevyhraje. Budu muset něco vymyslet. Já vím. Já ti udělám takový salát, Glory. To budeš koukat. A nemusím nic krájet. Žvěkačky rozumím na malé kousky. Přidám želé oči a marshmallows. A chcete ještě želé bombonky. A hotovo. Ach, jaká krásná, dobrá jídla naši soutěžící vymysleli. Ale budou Glory chutnat? To se hnedka dozvíme. A začnu s tímhle. Páni, to je zelené želé. To je teda něco. Ochutnám to. To je nechutný. Ne, tenhle salát se mi vůbec nelíbí. A tenhle salát vypadá docela obyčejně. Jednoduchý salát, jednoduchá chuť. Nic zvláštního. Wow, to je paráda. To je salát želé bombonů, šíkaček a marshmallows. To je lahodná kombinace. Moc mi to chutná. Vybírám ho jako vítěze. Jo. Hurá, já to věděla. Glorie, tak dělej. Chci jíst vajíčka. Jednodušší už to být nemůže. Babička to zvládne. Dokonce i sestra to zvládne. Naliju trochu olej do pánve a rozehřeju ji. Babi, dej mi taky. Neleje se. Proč to vytekla tak malo oleje? Silně jistou lahví zahrkám. Myslím, že jsem rozbila. Jane. No. A babička už může smažit. Rozbiju dvě vajíčka, to je ono. A já rozbiju jedno. Okay. Jak to? To jsem nešika. Ne, tak vejce už nikdo nedělá. Já udělám tohle. Zprve zahřeju smetanu, nastrouhám do ní trochu pomerančové kůry a jednu tajnou přísadu. Bude z toho jídlo jako v těch nejlepších restauracích. Teď rozsekám broskve a přidám k ním také tu speciální přísadu molekulární kuchyně. Nastal čas kouzlení a usmažím molekulární vajíčka. Tak. To koukáte, co? Wow, to jsem viděla na YouTube. Jane, další to posu. Moje vajíčka až nahoří. To je hrůza, ty korši prohraju. Jo, ale malá Glory stejně zůstane ohladu. Babičina mícha na vajíčka je podají výborně. Jo, Jane, v tomhle kole nemáš šanci. A bude se malé Glory líbit molekulární kuchyně? Pojďme to zjistit hnedka teďka. Kde začít? Tohle chci ochutnat. To není špatné. Co je tohle? To jíst nebudu. Neobvyklá vajíčka. Ty jo. Jsou sladké. Tak to je dobrý, miluju to. Vybírám si je. Jo, viděla jsem to. Babičko, dávej pozor. Chci sendvič. Jistě, drahá. To uděláme rádi. Tomhle kola nevyhraješ. Sendvič je snadný. Vždycky jím toasty s nutelou. Jenže tentokrát udělám něco originálnějšího. Dám tam toho mnohem víc. Nejraději mám marshmallows, tabulky ohrové čokolády a sladkokyselé želé jazíčky. To je výborné. Ale myslím, že tomu sendviči ještě něco chybí. Ach ano, sladký gel a kyselé práskací bombony. To jsem mám měla skvělý nápad, co? Originální, ale myslím, že je lepší držet se tradičního receptu. Hořčice, šunka, sýr, listy salátu. Dáme to dohromady. A teďka ten sendvič sebou stran hezky opeču. Ne, babi,
Nejlepší si má opět samostatný chleba. A pak náplň. Nechceme přece, aby byla horká. Tak, teďka nakrájím rajčátka. Položím na sendvič. A hlavní gurmánskou pochodkou jsou šneci. Cože? Šneci? To je smrad? To je vůně. Takhle voní Paříž. A ještě přidám malé chobotničky. Hrozně to smrdí. Nádhera. A nakonec přidám trochu písňového sýra. Babička se necítí nejlíp. Tohle je mistrovské dílo. Neuvěřitelné. Ani já jsem toho od sebe nečekala. Já taky budu dobrý sendvič. Och, ta čokoláda se roztekla. Ale já nic se můžu udělat. Musím si vzít misku s vodou a dát do ní více ledu. A teď s pomocí čokolády nakreslím srdíčko. To mladu hnedka stuhne. Tenhle tip jsem viděla na TikToku. To je moje holka. Tak, všechno máme hotové. Tak rozdílní soutěžící a tak rozdílné sendviče. Jaká bude Glorina volba? Pojďme to hnedka zjistit. Co je tohle za sendvič? Velmi neobvyklý. Fuj, chutná strašně. To jsou šneci, fuj. Koho napadlo jít do jídla? To je milé srdíčko. A ten sendvič je tak krásný. Je vynikající. Miluji sladké sendviče. Tenhle sendvič je podá obyčejně. Je vynikající. Je lepší než jiný ostatní? Vybírám ho jako vítěze. Jo, babička vyhrála, juchu!